jde do luva, nejlepé od startu 69, Filip Urban Olipo. Na třetím místě 95 Jaši Murek OK tým. Tak nám borci proskakují do zatáčky druhé a balí třetí rovinou. Na čtverce 13 Tom Chromek Jeseník. Jedeme do zatáčky třetí, jedeme směr Cína. Filip Urban přijede pro vítězství. Ojojojojo, je to butá. Pro dvojku si jede Míša Loukota. A trojku si v Přerově zapíše z 95 Peťa Šimůne. Yeah.